duševní rána.
Kamaráde! Hele! Děkuji ti za tu čest vyzkoušet první hru. Myslím, že se z toho uděláš, až tím budeš dveře. Jako ty vole, kolem mě to lítalo, tebe jsem trefil, že to trefilo tam ten stromek ještě. To lítalo skrz větve, skrz listy. A tebe, prostě. Já jsem neviděl. Jenom jsem tam viděl pohyb, tak jsem ten zamířil vole přes puškohled. Úplně krásně jsem tě viděl v celém puškohledu, jenom jsem namířil na prostředek těla. Trošku to zanesl doprava, ale ty jsi šel zrovna doprava, takže... Samý ruce, viď? Škrtla, ale dobrý, jako. Je to luxusní, jako. Akorát, hele, pár věcí, na který si dej pozor. Když jsem to natahoval takhle, no. Tak jsem si vždycky taky dal pojistku. No. Ale ne takhle, ale stačí, když vystřelíš a ono to občas jo. Sjede. Ale já při natahování jsem to ano. A jo. Pak jsem si stáhnul tohle, jak jsem natahoval. Každopádně jsi nás volal zabil, ty hajzle. A jednoduše. Na začátku nic moc, ale pak už jsem vás dal hned po sobě vlastně. Jak jsem byl zatím s kořenem. Tak jenom koukám takhle. Já jsem se snažil trefit tou dírou dole, to by byla vidět a noha. Okay. A normálně jenom prolítla kůlka, jenom se dělal takhle, jak přepadla. Jo. To proletělo tím. Já jsem zase nechtěl jít úplně na blízko, jakože, že jo? Prostě. No, rozumím, teď proto já jsem se taky stavoval ještě vejš, vždycky, když jste se přiblížili. Já bych už ani blíž, jako já jsem šel na dostřel zbraně prostě. Ale jako fakt vždycky je dobrý, úplně nejlepší bod, že jsem se tam fakt lehnul jako na konci, ale dal jsem se to na ten kamen velký, víš, tak jsem tam na něm byl. Úplně nádhera. Proto jsem si to mohl stabilně namířit na tebe a pak na tebe. Ale v pohodě jo, relativně vidíš, že dobrý. Prostě dobrý. Je to luxuska. V pohodě, to se dá. Naprostá parádička. Se bude hrát jedna bána. Naprostá. Taky velmi dobře pojedný. Stříví. Víš, to tam šleho do toho stromu jak svině. No, to pěkně stříví, tohle dobré. A víš co, jste taky měli nevýhodu, že jsem byl nahoře na kopci, že jo? Jasně, ale daleko. Nejhorší, že musíš kontrolovat oba dva, jakmile jednoho ztratíš tady v lese. No, jo. Pak je o 10 metrů jiné. Já jsem vás střídal, pravidelně. Jenom si tady utek.